Takže ahojky lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska je to opravdu speciální video. Je to totiž děkovačka a soutěž za 1000 odběratelů. Řeknu vám, já jsem čekala, že budu mít 1000 odběratelů, ale za takovouhle dobu to teda ne. Natáčím na YouTube už skoro 2 roky, ale to je úplně jedno, je to prostě strašně úžasné a já věřím, že třeba budu mít 2000 odběratelů, ale za dost dlouho. Chtěla bych vám hrozně moc poděkovat a taky říct, že čím víc mám odběratelů, tím více je mezi vámi lidí, kteří se mnou opravdu baví, mám je ráda a i když jen přes internet, tak se s nima hodně ráda bavím a myslím, že to budou určitě taky skvělé youtuberky a klidně můžou mít i těch 1000 odběratelů za nějakou dobu. Já v každé děkovačce říkám v podstatě to samé, že vám strašně moc děkuju za vaši podporu, za to, co jste pro mě udělali a tohle nebude výjimka. Ale řekla jsem si, že to chce zajímavější a tak tady mám pro vás soutěž. A protože mám těch 1000 odběratelů, je to soutěž o 50 počítačových her v hodnotě 1000 korun. A myslím, že už se na ně můžeme jít podívat. Jsou to 4 takovéhle CD s hrami od firmy Špidla Data Processing. Jsou to spíše takové hororové a akčnější hry. A je to tedy CD s 10 hrami pro děti. Potom tu jsou 2 CDčka s takzvanýma sběratelskýma hrama a ty se od ostatních liší tak, že vlastně jsou to rozšířené verze. Dle mého názoru jsou taky takové hororovější než ostatní hry. Je to názor každého, ale mně se zdají takové strašidelné hezky. A pak je to takové velké CDčko s 30 hrami. A tam je teda 7 obsluhovaček, 7 spojovaček, 9 hledaček, 4 logické hry a 3x akční hra. Já mám teda nejraději ty hledačky. A rozhodla jsem se vám ukázat pár ukázek právě z některých her, co jsou na těchto CDčkách. Jsou teda z kanálu Špidla Data Processing, který já vám dám do popisku videa společně s jejich stránkou. A je super, že si tu hru, kterou chcete zkusit, můžete stáhnout zdarma. Ona vám pojede hodinu a potom buď se vám nebude líbit, tak si ji nekoupíte, anebo pokud by vás zaujala, tak si ji můžete za 69 korun koupit. A teď už asi jdeme na tu ukázku. Tedy doufám, že vás tahle soutěž zaujala a že v ní budete soutěžit. Abyste v ní mohli soutěžit, musíte dát like na tohle video, být mým odběratelem a napsat dolů, proč byste tyhle hry chtěli. Aby v tom nebyl takový zmatek a jako v minulé soutěži, tak vlastně to může vyhrát jenom jeden člověk, ale je to větší cena než minule a to o hodně. No a vlastně poté, co mi dáte adresu, tak to do 2 týdnů odešlu. Protože já jsem strašně líná a na tu poštu se mi nechce. A zase nechce, abyste byli vynervovaní, že vám to třeba nepřišlo. No, vyhlášení bude 15. února, což je vlastně pondělí. A konec této soutěže bude o půlnoci 14. února, což je teda Valentín. Já vám přeju, abyste v této soutěži uspěli, ještě jednou vám děkuju za 1000 odběratelů a čauky.